Syn Karla Svobody Jakub se pěkně potatil. Doma pilně cvičí na klavír a zpívá. Nejen proto, že bude už brzy vystupovat na koncertu, ale také kvůli tátovi, který by si to jistě přál. Na koncertu zaspívá společně s Michalem Davidem Svobodovu píseň Létající čestmír. Jakub je výborný zpěvák, on prostě strašně šikovný, tak má být pokomný asi. Ve studiu vítám opět velmi milého hosta, je takovým vyvrcholením práskové sezony, hitmakera Michala Davida. Ahoj, Míšo. Ahoj, zdravím. Ty jsi nepřišel sám, to je dobře, přišel jsi s vnukem Sebastianem. Ahoj, Sebíku. Tak co spolu budete dělat o prázdninách, protože ty se opravdu blíží? Tak samozřejmě počítáme s nějakou dovolenou, takže na to se docela těšíme, viď? Budeme zase u moře a budeme se koupat, a to má strašně rád. No a mě Marcela teda vymyslela, k mým 55 nám takovou, moje žena Marcela, že? Takovou jakoby mojí touhu, už letitou, že nám zajistila pobyt, týdenní pobyt na takový tý obrovský lodě, na tý cruise, pro asi 4000 lidí to je. A z Marseille poplujeme vlastně jakoby po Středozemním moři týden po krásných místech Evropy, takže na to se rozhodně těším teda. No. Budeš tam skládat nějakou muziku, já vím, že jsi takový akční, anebo se budeš jenom flátat? Ne, prosím tě, dovolený se, já musím odpočinout. Jo, co děláš nejraději na dovolené? Čteš nebo háčkuješ? Tak jednak rádi poznáváme nový místa, jednak se strašně rád jako koupu, ale nejsem takový ten sluníčkový typ, takže nějaký procházky a tak dále. Čtu si, hodně toho přečtu na dovolených a poslouchám muziku. Já vím, že ty funguješ trošičku tak jako by táta, takže vodíš do školky. Jo, máš to takhle uspůsobený? Střídáme se s Marcelou, protože Klára pořád ještě v Americe a musíme počkat teď, jak to všechno dopadne. Ona už je bakalář, to už dostudovala. Takže teď čeká na pracovní povolení, kde by měla rok pracovat. No a my vlastně suplujeme ty rodiče s Marcelou, takže jednou vezu do školky sebou já, nebo pro ně jedu zase obráceně Marcela, tak se různě střídáme a on jezdí do školky rád, takže je to úplně v pohodě. Aha, říká se, že tahle ta role vlastně dědečka, který supluje tatínka, tak omlazuje, je to pravda? No jasně, tak má je strašně nakoplo, že jo. Jasně, já myslím, že mnohé zítra nakopne taky tvůj velký koncert v O2 Areně. Začne v podstatě v 19 hodin a něco, dejme tomu, koncert, který už připravujeme asi tak 3/4 roku, takže to není žádná lehká záležitost. Bude to skutečně velká show, kde krom toho, že samozřejmě vystupuju já se svými největšími hity a tak dále, tak tam mám velkého hosta DJ Boba, což je skutečně, můžu říct, velká hvězda světového formátu, protože on má například 10 cen The Music of Awards, zatímco Michael Jackson jich má jenom 6 třeba. Tady právě mi byl vyroben takový krásný medailonek českou mincovnou, který mu věnuju jako dárek, protože on má prý pro mě taky nějaký dárek. Já ještě nevím, jaký, ale to jsem na to moc zvědavej. Já si myslím, že diváci se tam přijdu, se mají na co těšit. Takže tu halu totálně roztančíte. Michale, jak to udýcháš, jak to zvládáš, protože myslím, že to je celkem náročný. A tak jo, ale tak ta dramaturgie je daná, jsou tam i nějaký hosti. Nebude to tak jako před těmi 5 lety, kde jsem měl těch hostů tolik, bude jich míň, ale se to bude víc šlapat. Míšo, ty jsi strašně úspěšný hitmaker. V podstatě tě miluje několik generací, ale je třeba něco, do čeho by si fakt nešel, co by si neudělal? No, asi co bych neudělal, tak asi se skok padákem, protože toho se jednak bojím. A za druhý, nechtěl bych tak brzo skončit právě kvůli těm, který třeba už nechtějí, abych tady byl na té scéně. No tak padákem se skok určitě ne. Pojď nás pozvat. Já myslím, že i Sebastian, tam bude Marcela, tvoje žena. Každopádně pozdravuj. A tamhle do kamery pozvi, prosím, ještě ty, kteří by třeba chtěli jít a nemají lístek. No, já nevím, jestli ještě nějaký lístek je, ale každopádně, kdo budete chtít, tak samozřejmě velice rád jako zvu do O2 Areny 19. června od 19 hodin na koncert Bláznivá noc, kterou mimochodem natáčí taky televize Nova, takže kdo byste to nestihl, tak určitě shlédnete na Nově časem ten koncert taky. Já ti děkuju moc, mějte se hezky, chlapi. Děkujeme za pozvání, díky. Do svého království, na které může být právem pyšný, pozval Marcelu Škábovou hitmaker Michal David. Michale, jsme teď v tvém království. Tak tady jsme u našeho domu a vlastně naše zahrádka. Samozřejmě v létě tady trávíme nejvíc času venku, protože nádherně tady ten altánek používám třeba, když griluju. No a jinak v tomhle období dneska máme sice nádherně, ale už je to přece jenom chladnějš, no tak už jenom vevnitř, jo. No tak můžeme se jít podívat, jak to u nás vypadá. Děkujeme, rádi. My tady využíváme tady tu terásku, která je v podstatě taková, jako by více funkční, protože jednak se tady dá sedět normálně
jakoby, jakože pohoda, kafíčko, jednak se tady dá i obědvat, večeře, takže tam mám grill, který můžu používat. My se tady díváme na televizi klidně, když jsou nějaký přenosy fotbalový nebo tenis nebo něco, golfík, tak to hodně tady se díváme. Takže to je docela místnost, kterou teď hodně využíváme. Jsme tady třeba od března už v podstatě víceméně nejvíc tady, až třeba do toho, do té poloviny listopadu. Štědrovečerní večeře probíhá tady. Ano, tady většinou štědrovečerní večeře. No tady máme kuchyň, nekoupíte moc nepořádek, protože jsem nestihl ani, jako tady se nestihl uklidit. Ale... Michale, tohle je pro tebe nepořádek, jo? No tak tohle je nepořádek, protože se pojď podívat. No. Jo, čerstvě uvařený gulášek. Kdo pak vařil? Manželka, dneska Marcela vařila gulášek, hele, máme ho a... Tak to víš, jako když se vaří, no, tak se občas něco ušpiní, že jo? No. A teď mi řekni, jaký jsi v kuchyni ty? No já tuhle tu kuchyni jsem si vlastně dělal pro sebe, že? Takže kuchyň, do toho mi Marcela moc nemluvila, že ona řekla, většinou v podstatě vaříš ty, tak si ji udělej, jak chceš. Takže tohle je vlastně jakoby tak jako moje záležitost. Asi takový jako pedantský, že ono se většinou říká o mužích, že když muž je v kuchyni, a to dámy možná potvrdí, takže často tak jako všechno rozkramaří, nechá tam tu mouku, nechá tam ty ingredience a žena potom, že drahé dámy, musí uklízet. U vás je to jak? Já jsem pravý opak, já teda se přiznám, že já když vařím, tak se rovnou po sobě uklízím a v zásadě, když dovařím, tak po mně nezbyde jediný špinavý talíř. Tohle to je vlastně pracovna, respektive počítač a celá agenda se dělá tady a to je Marcel. Místnost. To je mojí ženy, která tady vlastně dělá komplet účetnictví celý naší rodiny, všech mých aktivit. Takže tohle je její pracovná, no tady má taky spoustu různých trofejí, jak vidíš, tak ona tady vyhrávala spoustu v tenise, spoustu turnajů. Tady máme ještě jako obyvák jenom, jako to je taková jakoby knihovna naše. Když se chceme úplně odreagovat a odpočinout si, tak si třeba pustíme nějaký film, jako prostě večer a to je veliká. Jakoby pohlíčka, jo. No a teď se vlastně dopracováváme do toho mýho pánského klubu, takže tady já mám svoji koňakovou sbírku. Máš to jako investiční alkohol nebo kvůli chuti? Tak určitě, tady spousta lahví, které jsou investicí, bohužel se nedají pojistit, takže doufám, že se to nějak nerozbije, nebo že se tomu něco nestane, protože jsou tady opravdu jako některý opravdu velice zajímavý koňaky. Přátelé, musím vám prásknout na Michala Davida ještě jednu věc. A tou je to, že je nesmírně pohostinný, protože hned, jak jsme přišli, tak nám sám udělal kávu. Stará se tady o nás. Ty jsi úžasný. Ale přece samozřejmě. Ne, jako, no není. Když přijde návštěva, tak se jim dělá káva. I když Kája Gott, který jí vždycky, když se mu podává káva, tak povídá, jo, tak co už, abych šel. Že káva se podává, když už jako na odchodnou, jo, tak u nás ne, samozřejmě. To jsem dostal od něj k narozeninám, k mým padesátinám. Krásný. Líbí se ti Karlovy obrazy? Líbí, jako musím říct, že ono opravdu umí malovat. Jo. Tam vidí, že sice je to takový jakoby naivní umění, jak se tomu říká, a to je taky velice jakoby, těžká disciplína. Jako, a myslím si, že každý, kdo se na to podívá, tak vidí, že prostě Karel malovat umí. Nakonec nám Michal ukázal i své studio, ve kterém tráví hodně času. A jestli se chcete podívat na jeho koncert, dokonce se s ním i osobně potkat, na webu prask.tv pro vás máme jedinečnou soutěž.